Vždycky mě fascinovaly názvy pokrmů na jídelních lístcích a v kuchařských knihách. A určitě nejsem sám, alespoň podle toho, kolikrát mi byl položen dotaz, proč se španělské ptáčky jmenují španělské. Mimochodem, přesně dosud nevíme. Lucie, my se dnes budeme věnovat jídlům pojmenovaným podle slavných osobností. Je to taky docela sranda. Začneme hezkou publikací z roku 1823, kterou v originále napsala rakouská kuchařka Marie Anna Steinbrecherová. Jmenovala se Vollständiges Kochbuch oder Was kochen wir heute, was morgen. Tedy v češtině úplná kuchařka, aneb co uvaříme dnes, co zítra. Do češtiny ji však přeložil pod pseudonymem Kadeřavský obrozenecký buditel František Bohumil Tomsa a ten dal knize oproti originálu název Pražská kuchařka. Asi, aby víc zaujal české čtenáře a také názvy pokrmů si hezky česky přionu. Třeba recept s původním názvem Hovězí po módním způsobu se v jeho překladu jmenuje Dušenina veleslavínská. Podle českého humanisty Daniela Adama z Veleslavína. A nebo recept s prostým názvem Omáčka bešamel přeložil rovnou jako Omáčku Karla IV. Je vám z toho předpokládám jasné, že chudák Veleslavín i otec vlasti k těmto receptům přišli jako slepý gouslím. Trend, kdy se jídla pojmenovávala k poctě slavných osobností, se v druhé polovině 19. století ještě zvýšil a pokračoval i za první republiky. S pomocí československého kuchařského lexikonu od Ladislava Bittermana bychom dokonce sestavili celé takové menu. Tak jako předkem bychom si mohli dát například sázená vejce podle Tomáše Bati. Receptuja říká, že jsou obložené drůbežími kroketami a podlitá rajskou omáčkou. To je mi tedy zvláštní kombinace. Polévka by mohla být podle arcibiskupa Kordače. Tedy masitý vývar s karblíkem a vaječnou sedlinou, promíchanou dušeným prolisovaným mozečkem. Taky trochu prapodivná delikatesa. Následuje mořský jazyk podle ministra průmyslu doktora Matouška, což byla vařená filátka obložená plátky lanýžů, přelitá paprikovou omáčkou, zmírněnou smetanou. Pokračujeme pulárdem, tedy vykastrovaným kohoutem, podle prvního československého premiéra doktora Karla Kramáře. Tedy dušeným pulárdem, ozdobeným plátky lanýžů a přelitým omáčkou veluté, zjemněnou šlehanou smetanou a masitou šťávou. A naši hostinu uzavřeme dortem podle dalšího dlouholetého ministerského předsedy doktora Švehly. Jde o bílé vařené fazole, protlačené jemným sítem a promíchaném s utřenými žloutky a bílkovým sněhem s vanilkovou příchutí. To jsou mi tedy složitosti. Jména pokrmů přitom představovala pouhou poctu výše jmenovaným, o níž se ani nemuseli dozvědět. Asi doufám chápete, že s nástupem komunistů k moci tahle móda úplně skončila. Složité názvy složitých jídel by úderníci z řad dělnictva a rolnictva stejně nepochopili. A kdyby se nějaké jídlo jmenovalo třeba řízek Stalin, co by se asi tak stalo s kuchařem, kdyby se mu jídlo nepovedlo a Stalin by byl tuhý jak podrážka? No, radši ani nechci domyslet. Tak se mějte fajn a příště zase na viděnou.